Na aktuální epidemickou situaci v Evropě se podíváme s virologem Jiřím Černým. Dobrý večer. Dobrý večer. Ve srovnání s tou původní variantou z loňska, o kolik je delta nakažlivější a jak účinné je proti ní očkování? Výrazně nakažlivější je delta, než byla ta původní varianta SARS koronaviru 2, která se tady objevila na konci roku 2019. Už ta varianta alfa, ta britská varianta, byla zhruba o nějakých 60 až 100% infekčnější než ta původní varianta. A tady tahle ta varianta delta se udává, že je zase o 60 až 100% zhruba infekčnější než ta varianta alfa. Takže když si to sečtete dohromady, tak je tady zhruba jednou až dvakrát infekčnější, než byly ty původní kmeny. Co se týče očkování, tak tady jsou ale dobré zprávy na místě. Zatím ty studie, které byly publikovány, tak ukazují, že lidé, kteří prodělali to očkování v plné míře, to znamená, že dostali u těch dvou dávkových vakcín obě dávky, tak jsou schráněni víceméně srovnatelně, jako byli ti, jako byli chráněni před těmi původními kmeny SARS koronaviru 2. Ten problém, který se tady ale může vyskytovat, tak je v tom, že to očkování nefunguje tak dobře po první dávce. To znamená, že v současné době pravděpodobně bude nutné zkrátit ten interval mezi první a druhou dávkou na to minimum, které bylo původně doporučováno. V České republice a v řadě evropských zemí dochází k nárůstu počtu nakažených mezi tou nejmladší generací, tou, která se teprve začíná očkovat. Doporučujete to očkování dětí a pokud ano, od kolika let věku? Tady tohle je velmi složitá otázka. Musíme si uvědomit, že je tady několik faktorů, který se musí vzít v potaz. Ta první věc je ta, že vlastně děti sami o sobě na ten koronavirus netrpí zas až tak moc. Rozhodně se ho nemůžeme podceňovat, protože i v těch nejmladších věkových kategoriích tak byly zaznamenané některé případy úmrtí, nicméně ve srovnání s těmi staršími věkovými kategoriemi, tak těch případů úmrtí nebo nějakých závažných průběhů je minimum. To znamená, že podle mého názoru je hlavní a kritické skutečně proočkovat co nejlépe tu populaci starší a potom přikročit k tomu očkování těch dětí. Další důležitá věc, která tady je, tak je to, že my si musíme uvědomit, že Česko a ani Evropa nejsou izolovaný ostrov a že žijeme v nějakém velkém celém světě. A z tady tohoto důvodu třeba Světová zdravotnická organizace nedoporučuje nějaké globální očkování právě těch nejmenších dětí a doporučuje spíš přeposílání těch zbylých dávek z rozvinutých zemí do zemí rozvojových. Takže tady tahle ta otázka je velmi komplexní, velmi komplikovaná a je těžké ji tady jen tak na místě zodpovědět. Pokud vezmu v úvahu to, co jste říkal, to znamená Česko uprostřed Evropy, hranice otevřené, pravděpodobně přes léto celé, vezmeme-li v úvahu současné tempo očkování a zároveň také ten postup nákazy, jak se dá predikovat, že by mohl vypadat začátek podzimu? Tohle to je velmi těžká otázka. Máme tady několik faktorů, které hrají v náš prospěch. Abych začal s tou optimističtější stránkou. První je ta, že skutečně to tempo očkování v současné době je poměrně dobré a pokud se nám ho podaří udržet, tak by to mělo být všechno v pořádku. Bohužel už to vypadá, že množství lidí, kteří byli ochotní sami od sebe se nechat naočkovat, tak postupně klesá a uvidíme, jestli se nám to skutečně to očkovací tempo podaří udržet. Další věc je ta, že my tady máme nějakou nálož lidí, kteří SARS koronavirus 2 prodělali a v současné době mají nějaké protilátky. Tady je velmi těžké říct, jaké ty protilátky jsou, jak dlouho u těch jednotlivých lidí zůstávají, jak se tady objeví nějaké varianty, nové varianty SARS koronaviru 2, které proti těm protilátkám mohou být výrazně odolnější a podobně. Zase je to velmi složitá odpověď. Tady tyhle ty otázky nemůžeme, nebo odpovědi na tady tyhle ty otázky nemůžeme úplně jednoduše dávat od stolu. A je důležité si tady na tohleto sednout, všechno pořádně zvážit, všechno pořádně propočítat, připravit modely a na jejich základě se dále rozhodovat. To byl Jiří Černý z Fakulty tropického zemědělství České zemědělské univerzity. Díky a hezký večer. Naschledanou.